A jedeme na závodech. Náš start byl, no, to si budeme nalhávat, dost strašný. Zapomněli jsme se, nestíhali jsme se, já jsem zapomněla číslo, no ale tak v pohodě. Pak jsme ho startovali a čeká nás výšlap do kopce. No, pesi na ní docela hezky běželi, ale asi budeme to dneska pomalu, protože to vypadá, že nás trápí bolavý tlapičky. Ejma už se vezla ve vaku, no ale chvilku vezla a pak to nemohla vydržet a teďka radši spokojeně běží. No, pak tady ještě pajdavej Tomča, který měl trošku rozřízlou nohu, ale tak snad to doběhneme a užijeme si to. Ale běžej krásně, podívejte. Haba, prdelky! To by byla hnedka o něčem jiným. Trať je krásná. Děkujeme. Tak akorát. Co pak, Kimbo? Stávkujeme? Tak stůj. Stávkujeme zase. Tak co, můžem? Tak jdeme, pojďte. Jdeme. Ha, nějaký spřežení jede za námi. A samíci. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. A nějaký rychlíci. Rovno hezky. Kimba, ho, strana Kimba. Děkujem. Prosím. A jdeme, haba, pojďte. Šikulky. Máme nějakou motivaci. Hop, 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 hop.